tak jsem byl na The Marvels a musím říct, že to nebylo tak špatný. Oh, on je tak kontroverzní. Počkat, jeho názor je lehce odlišný od mainstreamového pohledu? Je tak statečný. Jak se mu do těch slim fit kalhot vejdou ty jeho obří koule? Dobře. Možná jsou víc odvážný věci, než říct, že ten univerzálně nenáviděný film podle mě nebyl tak zlej. Každopádně tady jsou moje dojmy z The Marvels. Přeji pěkný den se Super Studios, já jsem Anderus a co bych pro vás neudělal? Nejen, že jsem šel na Marvels, ale já na to šel dokonce v Dabingu. Já vím, neslíchaný. Hele, dubbing v kině jsem slyšel naposledy na Super Mario Bros. ve filmu a bylo to ze stejného důvodu. Někdy prostě originální znění nedávají vůbec. Já se snažím podporovat svoje místní kino, ale tam dávají titulky jen na premiéře a jejich promítání je navíc často v dobu, kdy to ze školy prostě nestíhám. A trochu překvapivě podobně hloupě promítají v pro mě nejbližší Multikyně v ústí, přestože třeba Marvels tam promíta denně pětkrát, tak s titulkama jen od desíti večer. Víte, jak jsem mluvil na začátku videa o tom, že existují odvážnější věci, než říct, že Marvels nejsou tak zlí. Jedna z těch odvážných věcí je jít před půlnocí na hlavní nádraží v ústí nad Labem. A takový koule fakt nemám, takže prostě zbýval dubbing. Rychle, než se dostaneme k samotnému filmu s hodnotím dubbing, protože to bylo fakt něco. Moje dojmy z dubbingu dost dobře vystihuje fakt, že jsem byl vlastně vděčný že Captain Marvel nepřeložili jako kapitánka zázraková. Já nerozumím tomu, že zatímco třeba v Německu je celkem běžný, že můžete jít třeba na film v originálním zemí a s anglickými titulky, nebo dokonce prostě na ten film tak, jak byl natočený, tak tady máte teda možnost s českýma titulkama, ale radši si sebou vezmete paralyzer nebo rovnou kanon, protože noční ústí vážně umí překvapit. Ale teď už k tomu filmu Marvels. Ten byl asi tím nejméně očekávaným filmem filmem od Marvelu možná za celou jeho dobu. Prognózy návštěvnosti filmu a výdělku byly od začátku velmi pesimistické. Vlastně se mluvilo především o tom, jak špatný ten film bude a kolik na ně Marvel tedy Disney prodělá. Výchozí situace je skutečně tragická a jak by řekl Václav Klaus, jedná se o nevýhru. Herecký líd Brie Larson v roli Captain Marvel je řadou fanošků nepříznivě přijímána z řady oprávněných důvodů, například nepříliš přesvědčové hraní, až po řadu naprosto retardovaných důvodů, jako třeba, že má malej zadek. Spousta lidí navíc predikoval, že půjde o pokrytecký tabulkový odškrtávání archetypu silných ženských postav, které nebudou mít žádnou jinou osobnost, než že to jsou silné ženské postavy. A jak se Marvels podařilo zahnat tyto obavy? A tak na půl. Jakože velice obecně, bez jakýchkoliv spoilerů, bych řekl, že film vznikl kolem dost zajímavého konceptu, ke kterému se nalepilo pár dobrých scén a vtipných momentů, ale nepodařilo se to úplně dodělat do nějakého pořádného uceleného filmu. Teď teda konkrétně. Hlavními postavami jsou Captain Marvel, pardon, kapitánka zázraková, dále Miss Marvel a Monika Rembo. Iman Velány dominovala v roli Miss Marvel, a.k.a. Kamily Khan. Pardon, Kamily Khanové, ach jo, ten český dubbing mě vážně poznamenal. Každopádně Miss Marvel byla emočně nejzajímavějším herecký výkonem. Dynamika vztahu Miss a Captain Marvel byla upřímně dost povedena a bavila mě. Monika u toho vypadala trochu jako třetí kolo u minimálně teda na mě tak působila ve scénách, kde se zbylé hrdinky doplňovaly. Premisa, respektive koncept, kdy se tři superhrdinky nezáměrně teleportují jedna přes druhou, byl možná až překvapivý cool, bylo super vidět scény, kde jim to nešlo a nechtěli to a potom scény, kdy to trénovali a nakonec se sehráli, vlastně mi bylo i líto, že toho tam nebylo víc. Z prvku filmu, které bych pochválil, ještě zmíním humor, který prostě fungoval víceméně vždy. Je tam pár takových goofy momentů, nad kterými se musíte trošku povznést, abyste u toho nekrinžovali, prostě to nemůžete všechno brát úplně vážně a musíte přistoupit na to, že si snad ten film ze sebe dělá trochu srandu taky. Teď k těm negativům. První je to množství. Domácích úkolů, kterých jste museli splnit, abyste vůbec věděli, o čem ten film je. Samozřejmě vidět čtyři roky starý Captain Marvel, dále seriály Miss Marvel, WandaVision a Tajnou invazi, kterou jsem třeba já nedokoukal, takže jsem měl vlastně celkem dost otázek. Marvel se úplně nesnažil všechno uvádět, docela dost rychle nás hodilo do dění a to by nebylo třeba samotný tak problematický, kdyby se film k některým těm věcem vracel, ale to se nestalo. Samotný příběh byl takový velice stereotypní pro novodobé superhrdinské filmy. Třeba pacing byl pořád lepší, jak u většiny DC filmů, stejně jako většina těch problémů, co tu budu vyjmenovávat, Marvel je pořád o třídu jinde. Ale těch problémů to bylo fakt dost hodně kliše, já jsem třeba dost alergický na takovýto kvantový žvatlání, je to sci-fi film, tak tam vysvětlují dost věcí jakože vědecky, ale reálně je to prostě plácání vědecky znějících slov za sebe, pochopitelně to k tomu žánru patří, ale tady toho bylo opravdu hodně a já si připadal dost hloupě, že se ode mě očekává, že tohle prostě budu žrát, takový ty dialogy typu ale ne, co to je? To je kvantový multiplikátor elektromagnetického záření černou hmotou procházející Bozeho Einsteinovým kondenzátem. Co tím chceš říct? Že je to díra? Myslím, že by bylo vtipnější, údernější a méně stereotypní, kdyby to třeba Monika, která většinou vystupuje jako ta nejvíc vědecky zasvěcená, to vědecké vysvětlení třeba opakovala několikrát, až na popátý by teda řekla, že je to díra. Každopádně řada problémů nekončí. Ty dílčí nedostatky, chaba linka záporačky, která by opět šla vyřešit tak, že by si postavy prostě popovídaly, ale i všechny ty další kliše v dialozích a průběhu scén, to všechno vede k tomu, že ten film ne, že by byl úplně ale prostě vás to nepřekvapí, neprožíváte ty scény a vlastně je vám docela jedno, že to dopadne zrovna takhle. Možná by tomu pomohlo, kdyby se tolik nestříhalo, protože ve filmu zjevně chybělo mnoho scén, které by trochu usazovaly ten zdánlivý chaos, který občas nastal krátce a jednoduše, tenhle film má nějaké hodně dobré momenty a jiné hodně frustrující. Rozhodně bych neřekl, že se jedná o tak špatný film, jak mnozí říkají upřímně, jsem si to nakonec dost užil přes všechny ty nedostatky, které to rozhodně mělo. Myslím, že v situaci, kdy The Marvels mohli svou kvalitou vlastně jen překvapit, tak rozhodně překvapili. Na Aldimetru jsem se nakonec rozhodl hodnotit stejně jako třetího Antmana 7 z 10. Myslím, že to neúplně dostatečně reflektuje ty rozporuplné pocity, ale nakonec fajn koncept, dobrý humor a povedené scény u mě převážily ten slabý příběh a nepovedené scény. To bude pro dnešek všechno. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sur Studios. Budu rád, pokud nás podpoříte skrze členství na kanál, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Odry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj, Relich, Kapsaran 42, Olaf ten a Total Random Human, kteří nás podporí čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné a nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.